Hlídku ke gynekologovi, gynekoložce. Jak to mají muži? Je to tam také pravidelné? Mělo by to být pravidelné? Nebo jenom řešíte problémy? Ty to mají tedy dřív. Nás by hlavně zajímalo, co je to tedy ta andropauza, protože o menopauze se mluví, ví, o té andropauze méně. Takové jako jasnější nebo méně jasnější. Teď měl vypadat váš ideální týden. To znamená, kolik by měl mít třeba dní, jestli vám vyhovovalo teď, že měl jenom 4. Tak zkracujeme, vidím. No ono to tak je, že když podnikáte, tak najednou ten čas letí úplně jinak. A samozřejmě je důležité odhadnout, kdy je to ještě ku prospěchu věci a kdy už člověk nemůže. Moc děkujeme za vaši zkušenost. Akorát zkrácený uděláme dnes, protože pečeme, možná budeme i ochutnávat, na nějaký výlet vás také vezveme s Vicou Kerekeš po Maďarsku, všecko bude. Slaví ať už svátek nebo narozeniny a je tam ještě něco na závěr. Zvířaty nejenom v zoo, děkuju moc. Lidé se teď dokonce bojí, že nakonec jim to budou i víc danit. Tam je taky ještě nějaký limit, kolik si může ten člověk vydělat, dokud kvůli odvodům. Míněno třeba tím, že proběhne školení o bezpečnosti práce, je tam nějaká dohoda o zodpovědnosti, anebo už tady ta smlouva stačí? Pívat, když jdu na mužskýho léta a s Bohem lásko mě ubývá sil. To jsou ty babské rady, že když je třeba muž plešatý, že má zase více testosteronu než ten, kdy... Jak by měl vypadat váš ideální týden? No, Jiří, jenom nechci vám kazit romantické představy, ale zrovna tady ty baldachíny byly nad Bérem Herflika a Michalem Jagelkou, kterého jsme také tady měli nedávno ve vysílání. Je to tedy v O2 aréně a těch herců je tam celá řada, takže třeba i Danny Glover, kterého znáte ze Smrtonosné zbraně, připravený. Jdeme na to. Já se na nás obrátila s dotazem, tak... Proplácejí se pauzy, když má těhotná žena práci na dobu určitou, tak od zaměstnavatele má nárok na matku a musí držet to místo, i když s ní má tu smlouvu na dobu určitou? Týden a skončili jsme zase u těch hub. A kdo? Tak. Chodím do práce 4 dny v týdnu a je to skvělé. Pětidenní týden bych při tom nasazení, co mám, asi nevydržela. Nám napsala Zdeňka Gašparíková, tak gratulujeme. Kukačky 3. Novou tvorbu. Se zní v hlavě ta znělka, jako neskutečné. Bude. Máš tam ještě poslední závod. Mini kondor nebo pidi kondor. Lukáši, moc děkuji, přeji krásný víkend. Třeba zaměstnavatel už by chtěl ukončit zaměstnanecký poměr člověka, který třeba už je mu 75 a 70 let, ale ten zaměstnanec mentálně už si nestačí na to, ale je tady možnost nějak se rozloučit se zaměstnancem pro neschopnost, že zkrátka na to mentálně...